Akorát nám to vyšlo. Dámy a pánové, já vám přeji krásnou neděli a vítám vás u dnešního velice speciálního streamu, který doufám, že nebude tak speciální jako vždycky, protože jsem se rozhodl, že budeme taky hrát i něco jiného než Hearthstone. Samozřejmě, já nejsem žádný chudák, že mám za sebou spoustu her, tak jsem si vybral jednu z těch jednodušších her a to jsou Dark Souls. Au. A? To jsme sekla hra? Pojďte se do těch pastí stoupnout, chlapi, děkuji vám. Fajn. Nechoď za kolima vyhraješ, no koukám ty jo. Vypadá to, že správný chlap by neměl nikdy chodit za koulí, ty vole. Tak pojď, jedna a jdeme znova. Mě teda strašně vytáčí to, že tam není žádný bonfire, že ten člověk musí pořád procházet tuhletu skurvenou prostě tuhletu lokaci, která je teda neuvěřitelně tedious, ale byla úplně konkrétní. Hop. Tak tady ne, na tu druhou stranu jdeme znova, tyjo. Doufám, že z toho nemáte klip. Jak jsem tam umřel. Aha. Au. Nice. To je docela chytrý ten frajer, když má za sebou takhle pas, to stojí na ní, ty jo. Flamberč, to zní zajímavě. To zní jako meč. A má to stovku a tak. To je docela hezký, ty jo. Já se podívám, jak to já se nevím, můžu jít do ruky. No a moje učikatelné je rozhodně lepší, teda jo, ale vypadalo to fakt zajímavě. Tady je ten frajer. Ježiš, já to zase bojuji s těma stusama, ty vole. Tak, jdeme zpátky. Chci zpátky svoje souly. A je mi úplně jedno jak prostě, ale chci svoje souly. Tam vidím, že je nějaká zajímavá lokace. Au. Au! Au! A... On mě hodil dolů? On mě jako opravdu hodil dolů? Are you fucking serious? No tak to se ze mě fakt děláte prdel, co jsem dostal teďka? Šotel. Jako... Mám to tady normálně dolů jako teďka. No asi musím. Zajímavý. Mrtvoli a propad. Tyhle to je zase průchod tohleto. Musím se spadnout dolů rovnou, když už tam sežela. Jo, a teď se tam musím vrátit jako tady na zpátek prostě. Nějak nenápadně. Tady je ten první vchod. A tady je ten druhý. Zahraj si dvojku a trojku, ale pokud to bude zájem, tak určitě ano. Nicméně teda zatím se přiznám, že
tady je o to zájem jako naprosto enormní, takže určitě. No, tam na tu věc asi zatím teda seru. Tak a ta správná cesta tak byla tady. Tak, Claude, nechoď za koulí, jo. Nechoď za koulí, bude to dobrý. Tak a tady jsme šli předtím dolů, jasně, a tady jsme šli, tam byl nějaký minion, zajímavý, ale je mrtvej, jo. A tady nahoru. Je, oni tady fakt jsou ty souly, tak to je pecka. To rád vidím. No, takže to tady otočíme. Co je a nefunguje to. Sakra. To je dost divný. To je nějaká cesta nahoru. Tady vidím trapu před sebou, tak ji prorolujeme. Dobrá práce, Claude. Dobře jsi to proroloval. Tak, a to je nikde nic není. Jo, a to jsme teda úplně zpátky, kde jsme byli předtím, nebo ne? Ne, nejsme. A nebo jsme stejně? Jeden, dva, tři. Sakra. Ne, určitě nemůžeme být zpátky, protože tady rozhodně není... Jo. Počkej, oni jsou jako fakt vedle sebe všichni? Oh my god. Načasování, výborně no. Ah. Dobrý, je to tam. Tak, nikde nic nevidím. Tam byl jeden chuligán. Au. Tak. Tady teda za ním asi nic není, ten tady prostě jako jen tak stá. Ne, je tady něco. Do prdele, tam je zase nějaký prostě hrozně dlouhý tunel, který buchvíkem jde. Zajímavý. Tam nahoře je teda nějaký zase taky chuligán. Naštěstí tyhle ty blbci nemají žádný životy. Když půjdeme tady nahoru, tak co tady najdeme teďka? Nic. A tady je teda další pokračování. Hraješ na ovladači nebo na klávesnici? Hraju na tomhletom Xboxovém ovladači. Já jsem s ním naprosto spokojený. To pič. Oh fuck. Kde to stojí? On stojí přímo přede mnou, jo. Jakoby opatrovejš. Dá se těmu dostat nějakým způsobem, třeba tudy. Tamhle to je jeden chuligán. Au. Tak to už bylo jako hodně.
Dobrý, mám ho. Tady to naposledy bude už v pořádku, no tak to doufám, ty vole, protože včera jsme v Blighttownu strávili asi 8 hodin a už bych se to jako nerad opakoval teď. Výborně, tak Titanic Shardy jsou úplně very best, tak jo. Úplně very best. No prostě k tomuto tomu blbcovi se jakoby nedostaneme, takže já to tady musím prostě zkusit proběhnout. Krátá ta římsa je strašně úzká jako. Oh! I did it. Ne! Co tady zase dělá ten White Traverse Light, ty jo? Tady zase past? Tady toho chuligána radši zmlátím. Dobrý. A tady už tady nic jakoby speciálního není prostě. Fajn. Co pak tady bylo za... Beavery of Fall, děkuji za informaci. Lidi, není tam doufám žádnej boss. Oh. Já jsem zavřu okno. Jdem pokračovat. No, tak pravidlo číslo 1 nikdy nevěř chatu, pravidlo číslo 2 nikdy nevěř chatu. Tak. Jdeme na to. Nikde nic. Pak kdyby lidi taky mě slyšet, já mám docela daleko od sebe mikrofon, tak jenom abych věděl, jestli to je potom jako mě není slyšet, nebo je to v pořádku. Tell me, please. Bonfire, bonfire, bonfire. Do píči. Ne, to je akorát normální night. Dobrý, takže ho musíme asi zmlátit, no. Nevidím tady moc jako jiných šancí. Já mám jenom 4 kg na životu, takže to je v pohodě. To byl double a znova. Fajn. Tak, a teď se teda pojďme na to pořádně kouknout. Tady je nějaká stezka. Liar ahead. Ne, nic tady není. Co tady? Taky nic. Počkej, tady bude zase nějaká hrozná sračka. Tak, já se tady rozhlídnu. Další, jasně. Au, au, au. A ta bolo dost, jako. Tak, mám ho. Ty vole, neříkejte mi, že tam je další mimik, ty jo. Tak, já se teda trapně připravím, jo. Tak. Ne, není tam mimik. OK. Flamestone plate... Co to je za ring? Flamestone plate ring. Boost fire defensive. No, tak to je docela zajímavý, ty jo. To bychom možná mohli použít proti drakovi konečně.
Že bychom toho draka vymoštili svým prstenem. Tak, pojďme dál. Tady nikde nic není. Tady. Tady. Tohle vypadá jak oheň. Ha! Kurva do píč! Proč? Proč já? Nasadit prsten! Dělej! Jak se nasazuje prsten rychle? Pojď! Pojď! Mám ho! Šišmarja. Kriste. Do prdele. Co to je za mrtku? Okej. Tady teda vidím nějaký prostor. Šarda. Výborně. Ale to teda hází na tyhle ty místa, už to vidím. Hop. A tady je teda další místo. Jo, a tamhle nějaká cesta, tam takový. Ty krásy, to bude ještě hodně fany. Tak to si vezmu. Soula. Jo, takže on to tam hází zhruba tak jakoby se zpožděním nějakým. Co je tady? Hraje sniper? Jo, takže tamhle je další nějaký minion. Počkáme, kam to hodí teďko. Podle toho to vezmeme. Skvělý. Ty vole, mi došla estusy, to je jako vážně. Try jumping. To snad ne. Ach jo. To je zase lokalita, ty vole, je strašně těžká jako. Miss Bonfire. Aha, tak tam doběhneme znovu, no. Tak já zase to nechci nechat vyspoilerovat, že jo, prostě to tak jako je, no. Nevadí. Tak snad to bude tyhle tady poslední... poslední místo. Pojď, žirafa. Pojď, tak si chti. To mě jako přes oba dva trefí, tohleto prostě. Jeden. No, teď si to na Estus ještě brát nebudu, protože to už je úplně jedno. Běžíme nahoru. Tak, pojďme. Už jsme to dneska dělali čtyřikrát, jo, tak... Bychom tam ale zvládnout i po pátý. Já si vzadím, že se zase někde spadnu, ty vole, prostě úplně... Je mi to jasný. Ach jo. To je ta tedious jak svině, nevadí. Rinse and repeat, ty jo.
Tak je to spíš vadí ty souly, jako no. To se dá jak dělat. Ty se tady na ní prostě vysero a ubejduje, tyjo. To by taky šlo, ne? Tady tady prostě uběhnu a půjdu tudy. No. Jako nevěřím tomu, že půjdou za mnou prostě. Nešli za mnou. Fajn. Šetříme čas. Kladu, víš, proč by nejde v Legionu, byl ta přítel ze Pantheon v Raidfinderu? No tak, protože sítěžka není otevřený, za prvý. Za druhý, tak je možná Kladu, na to třeba nemáš high level, že jo? Jsou ty pasti za ním. Tak, jasně. A běžíme dál. Tak, teďka to vezmeme tady takový nějaký velice rychlej průběh, když už víme kudy. Tady je ten chuligán, který... Jo, na za ním byla ta zeď. Aha. OK. Zajímavý. Máme to tady, bereme pořád tou samou stezkou, že jo? My akorát tam můžeme dojít tamhle snad až nahoru, je to možný? A. Jo, to tady za mnou pořád prostě. Tady si říkáme, tady je to kamení pořád, tady je ta pás, tady je ta další pás a tady je ten... Tak snad jdu správně teďka. Kámen? Jo, kámen. Čekám na kámen, na stejně se o něj trefím, tyjo. Tak jdeme. Když je úplně konec řetězu k tobě, tak je to mimik. Jo, až takhle zajímavý to je. Tady je open space. Tady je ten výtah, jasně. A jdeme nahoru. Tady jsou ty schody. Teďka jdeme tady nahoru. Tak už jsme skoro tam, už jsme skoro tam. Tak a tady někde, tak byla ta, jo tady. Tady je ten, wow, já jsem vám dostal po držce. Tady je, jo tady je zase pas, ty vole. Tady je ten chuj na té druhé straně. Try bright spot. Tady není. Tady taky nikdy nic není. Jo, a tohle to je ta chujovina. První. Skvělý. Tady je jeden. Já jsem musel fakt naučit asi to parování, protože začíná mít takový velký problém, tyjo, s nima. To jsou, jako tohle jsou už takový prostě zmrdí, tyhle ty NPCčka. Tyhle, to je spadu normálně, to snad ne. Wow, a tady ještě je ten spellcaster zrovna. Fajn.
Oho. Tak lidi, jsme už skoro tam, kde jsme byli předtím, jo? Ty vole, to snad... Do píči. To je fakt na srání, tohle už začíná být docela trapný. Tohle už je fakt na srání. Nevadí. Že on jde jako fakt za mnou, jo. Tak, jdeme dál. Začíná běhačka. Nevadí. Mohl vypnout chat, a tak já zase se na to jako rád podíval, na ty vaše reakce, ty vole. Říkám, ale na to, že to hraju poprvé, to podle mě není taková tragédie. Akorát začínám jako opravdu vnímat už jakoby to, co mi tady říkáte, že teďko to začíná být jako Dark Souls, teďko to začíná být jako fakt těžký, no. Tak. Jeden, dva, tři. Tady je dole ten chuj, který mě jako nezajímá teda. Takže tady zkusím prostě všem utíct, ty vole. Tady nejde bych fakt nemožitý, vlastně tady jsou dva. Takže tady to ani nejde. No já není seru prostě, ten tam bude mít dost problémů se svýma věcma. Výborně. Takže jedno nebyly greedy? Ježiš cviči, děkuji za 4 měsíce resabu. Lidi, poprosím vás tady o nějaký hype pro naše saby, děkuji. Tak, a jdeme znova. Čau Claude, jak se daří? Hele, zatím bez smrti, docela v pohodě, ty vole. Je to celkem těžký, ale zatím to zvládáme, takže... Pojď nahoru. A jedem. Jinak by devě lidi, jak vypadá ten obraz, je to v pořádku? Teď malem rozplásnul, ty vole, nahoře ten výtah pitomej. No a tady to ještě pořád neotevřu, že jo? Dá jsem to úplně from this side. Enormousy, vítej v klubu. Děkuju, DSFix nemáš? Mám? Toto je s DSFixem právě. Vypadá to tak asi jako 1000x líp než bez něj. Vítáme tady novýho suba, už se blížíme, tyjo. Máme skoro 300 subů. Včera jste to pořádně rozjeli. Děkuju, děkuju všem. To já bych se vás začal trošku vážit, ty vole, asi. Tak, tamhle ten, který je za mnou, jasně. Tak.
Mám ho? Tady jsou moje souly, chudinky. Tak, druhý pokus, jo? Ty vole, Turine, děkuju za resub za 18 měsíců, děkuju. Také to tady má vypadat, ty. Děkuju moc. Já bych si napsal subgoal, ale aktuálně jsem velice to neprázdný, jak vidíš. Já jsem tady srovnám chůzi a jdeme. Jsem tu. Tak, jsme tu zpátky lidi, jo? Tak. Jsou tady ty najti, nebo by tady už neměli být teďko? No, mi to vlastně jedno, protože já už ty gemy od nich mám, že jo? Takže tady nahoře akorát jeden bohnivý obr? To má až takový dosah. To si fakt dělá se mě snad prdel, ne? Házej, vole. Tak teďko to hodil. Tak, to je nikde nic není teda. Bonfire ahead. Cože? Bonfire ahead. Jako kde ahead, ty vole, tady nic není? Jakoby tamhle za ním? Tak to bude zajímavý, ty jo. Počkat, jo takhle, ono to je schovaný za tou zdí. Tady. Ne, není. What the fuck? Zajímavý, tak kde to tady, by to ještě mohlo být? Tady někde? Tady nějaká díra? Tady! Teda, že já to ještě chci, třeba. Oh my god! Poprosím vás o nějaký kurz lidspam. Kurz lidspam, George is you. Děkuju. Kurs lidspam. Tak a jdeme dál, tyjo. Yes! Tak to bylo teda fakt hustý. Tak, vykydlujeme se tady oheň. Ano, pokračovat. Vítáme tady všechny takový randál lidi, děkuju. Děkuju. Já tady asi nedalevelím teďko, co? S těma soulama, já se podívám. Ne, to je málo. No tak se akorát reperneme. Počkej, já se vlastně můžu možná upgradenout u Čikatanu. Yes. 10. A to je teda max, který se dá udělat u itemu, jo. No a pak možná Reinforce Armor u toho mýho štítu. Jo, počkat, on vlastně armor je jakoby zbraň, že jo? Kde ono to je? 15 je max? OK, tak to je dobrý vědět. Grass Crest. Tak. Tak to ještě reperneme a jdeme dál, tyjo. Super.
Tak, jsme za chvilku o kus dál. Tady teda nikdo nic není, jo. Zajímavý skvěl dolů. Jo, tak jsem se vrátil zpátky, kde jsem byl teda předtím. A prostě jediný rozdíl je v tom, že mám teda teďka aktivní bonfire, takže můžu normálně jít dál, výborně. Tak. Let's go. Tamhle jsme teda vůbec jít nechce, tak já to zkusím vzít tady přes tu římsu. Ne, ne, ne. Tady je ještě nějaký sniper, jo. Co je hír? What? Alternativní cesta nahoru? Znova římsa, jo. Já nechápu, jak lidi měli časem dávat tyhle všechny tyhle ty rady, ty jo. Nechápu teda. Tady jsme ho kikli a tady dole teda nás zatím nic nezajímá, nebo dovnitř. Ty vole, ne, tady je boss, jo. Tady je vážně boss. Co je tady nahoře? Here. Dobrý. Mám ho. Ty za to je tolik soulů. Ty to najčang, výborně, tak. Tam byl nějaký teda neuvěřitelný chuligán. A tady za těma kamenama taky nějaký pohár, jasně. Be wary of the dead, výborně, děkuju. Nikde nic. No, dostala bych se ještě jako nalevlit sám sebe, ale na to asi nebude čas. Takže boss je tady přede mnou a teďka to jak maximálně doufat to, že tady už není nikde nic, co by mě teďko jako nějak výrazně zajímalo, prostě hope. Hope. Co pak máme rovně? Dead end? S otazníkem? Tady nic není. Tady akorát summon sem a tady taky nic není. Ok. Skoč si pro samoná, tak to zvládneme snad nějak, tyjo. Kdyby šlo udělat něco s tím, aby se uprostřed obrazovky v její horní polovině horizontálně nepřekresloval obraz při pohybu, tak by to bylo super. Hele, já už jsem zkoušel úplně všechno. My jsme zkoušeli DSFX, vypnout anti-aliasing, vypnout motion blur, zapnout VSync, vypnout VSync, změnit rozlišení, nevím, co s tím mám dělat prostě. Jakoby u mě ten obraz vypadá úplně perfektně. A já tady jakoby fakticky podezřívám, že tohle je nějaká chyba v OBSku. Nevím, co s tím mám dělat, sorry. Fakt nevím už. Fakt nevím. Dneska jsem s tím strávil 3,5 hodiny. A to jsme to nevyřešili. Nevím. Tak.
Jdeme na to? Jdeme na to. Jak je těžký to ten boss od jedné desíti lidí? Já to už mám prdel, ne? Au, ok, takže jako každé štít mi asi k ničemu nebude. Krásně obešel teďka. Nice. Já se jestli se mám lokovat nebo nemám, ty, ale já si to udělám. Do prdele, tak to si ale dělá prdel. Oh. Tak tohle se tady nezná zatím zase tak těžký prostě, akorát musím teda být zase prostě u něho pod něj doslova no. Prostě vlíz prostě pod něj. Ok. Fajn. Nahoru a jdeme. I on ten giant zase žije jo. Jdeme rovně. Ne, to je jiný giant. Aha. Mě tady teda pořád zaráží ta hláška hýr prostě, kdy jako opravdu nechápu, co tady tím autor jako myslel prostě. No. Zajímavý. Hraješ PC verzi nebo konzole? Hraju PC verzi. Někdo mi řekl, že ta hra je prej celkem dobrá, tak jsem si ji zahrál a zjišťuju, že to je jedna z nejlepších her, co jsem kdy hrál. A to bych řekl, že je ta celkem feed, jako. Tak. Pokus číslo 2. Teďka já rozhodně chci ty souly. Jo, on na mě šlápne jakoby, aha, tak to jsem nevěděl. Aha. O, do píče, já taky nemám štít, za který tak vyplej, já jsem blbej. Teda mu teda hrozně malý rány jako. Au. Prdele, Klaude, ty vole. Vypadá hrozný mist teďko. Jež to zvládneme prostě, to zvládneme. Já se musím dávat bacha na to, že je tady strašně malej, že je tady strašně malej ten. Strašně malý manévrovací prostor. Jak je to teda opravdu hrozně malej, no. Nevadí.
seš mrak, jak to, že nelítáš, tak to bude tím, že jsem taky asi ještě žalud, člověče. Aha. Čau Dančo, Windrate je podobnej. Já vám dám, ty vole, já aktuálně hraju Hearthstone tak, jak jsem nikdy Hearthstone nehrál, ty jo. Dneska jsem byl dokonce, ty vole, první v jednom turnaji, který jsem hrál. Na začátku to tam minimálně, pak jsem musel odejít. To byl masakr hrát ten můj lineup, ty jo. Hodně se zlepšil od minulého streamu, tak to máš stejně jako s řízením auta, ty vole. Jakmile nabůráš s jedním autem, tak potom už řídíš líp. Tak, let's go. Takže nejdřív souly. Teďka já zase někde je konec té arény, tyjo. Konec arény, ok. Dobrá práce, ty vole. To se na to nabije, to byla moje chyba. Sekává. Začínám zjišťovat, že můj meč není úplně ideální na ty bohoni, na ty ocelový kolemity, jo? Člověče, no jo, no. Kdybych měl nějakou jinou zbraň, bych si možná vzal ty, nějakou lepší na to. Got it, na třetí pokus. GG! Ah, tyjo. Máme ho. 40 000 solů jsme dostali.